Jarda se rozešel s Marcelou. Marcela zešla s Bendou, vole. Jsou plně solidací, ty vole. To znamokrát umírá. Solidací znamokrát toho doktora Mázlovu. Umírá až stávka. Jsem u toho kamaráda uvěděl, ty když mu volím volit. Jako se na oddaci a já jsem si zažil ličku, vole. Dave, a co váha? Jsi říkal v nějakém rozhovoru, jsem viděl, že jsi měl pomalu nějakých 90 kilo. To není standard, většinou máš tak těch 8-7. No, trošku mi to vylídlo v Polsku, ale to občas tak je, no, už dlouho jsem 90 neměl, ale teďka to vylídlo, ale během chvilky, co jsem byl v Praze, to pak šlo rychle dolů, zase na svých 8-7, to je moje standardní váha, vždycky jako 10 kilo dávám poslední týden. Já to velký chtěl bych říct, jednou, že mi to zlítlo na 90 kilo. Třeba by to zlítlo na 90, to jsem rozpadl. A Bechťáku, ty máš kolik tak? 105. Veřejně trénink jako bíčovina, no, už se mi tam strašně nechtělo, byl jsem unavený a jim jako do Karoliny zbytečně mezi lidi dělat trénink, ale jako udělal jsem to, slíbil jsem to. Sice jako nechtěně jsem to slíbil, protože jsem čekal, že to bude až v pátek, až budem doplnění, nečekal jsem, že to bude takhle ve čtvrtek ještě jako převážením, takže nikdy bych s tím nesouhlasil, ale už jsem to odkývnul, tak jsem tam šel, no, ale jako příště už to radši dělat nebudu. Je to zbytečné, jsem unavený a radši to udělám až po vážení. Ale doručil si, co si řekl. Doručil jsem, přesně. To tu otázku mám rád. Ale cítím se slabě, těším se, až se doplním, až si tady dám všechny ty pochutiny od Czech Virusu. Odpoledne prý nějaká tiskovka? Ve 14.30 nebo 16.30 teda je tiskovka nějaká do 7, jak zase budeme šaškovat, ale to už budu doplněný, takže to už zvládnu na pohodu. A co tam teda dáváš, Davide, hned po váze? Dávám kulíška, pak jaké různé věci na rehydrataci. Tak, všechno možné zdravé. Co myslíš? Neonky nebo Versáče? Ale za mě bych jako šel klidně těch Versáčů. Jo? Tak jak jsem musel prohrál, tak udělám nějakou změnu. Dobrý? Dost dobrý. The one, the only, the longest reigning former champion in Octagon history, David Cosma! Petkovic, Apollo, Silva, Kurtesh, Kristofic. And now looking to make that 77. And he does it 77.6 on the money for David Pink Panther Cosma! Spousta lidí jako lidi ho nezná a spousta lidí si myslí, že to je easy money pro mě, ale myslím, já to tak vlastně nevidím, jako bude to těžký zápas. Musím prostě napravit tu poslední prohru a znamenat to jako příležitost vyhrát něco velkého. Zkazal bys něco si věcovi? Asi nic extra, já ho neznám, nikdy jsem ho neviděl na vlastní oči, ještě ani tady jsem ho nepotkal, takže nemám mu co zkazovat, asi hodně štěstí mu přát nebudu, ale ať to dopadne dobře bez ranění. Tentokrát snad u nás neskončíte, že, vo fakulce? No, snad ne. snad soupeř. Jo, právě. Já si snad jeden. A to bude taková jako preventivní kontrola, nakonec mi nic nebylo, takže bylo v pohodě všechno. Jo, já vím, já jsem vtedy sloužila a jsem byla i na urgentu a bylo tam. Hodně štěstí. Tak jo, čau. Na shledanou. Tam přišel chlapeček a on tě nestihl. On ti přinesl takhle dáreček a máš tam vzkaz od něj. Tak to jsem přešli děkuji. Jo, nemáš za. To je dobrý. Co to je? To je nějaký dáreček od chlapečka, co mu ještě rád nestihl na tom tréninku veřejném. U Matěje Matýska hodně štěstí. Takže Matýsku, zdravím tě. To vezmem do vlogu někde. Ať se přihlásí. Komentář. Čau. Ahoj. Kam máme namířeno? Prosím tě, máme namířeno
do kampusu na tiskovku a na vážení a na stardown a takovéhle věci. Těšíme se. Těšíme se moc. Mám to radši než ležení v posteli určitě. To je ten kluk, co nestihnul ten tvůj veřejný trénink? Nevím, neznám. Připravil na zítřek. Bouří snad každý, kdo ho vidí, to je jako strašný člověk. Já nechápu, že ho ještě jako nezmátil někdo. Já jsem mu chtěl započet si a cákal mu to nebyl chvíli. Ale takže myslíš, že fajn vyhraje, jo? To já myslím, že ani tady jako nenastoupí, já myslím, že zápas nebude. Ale toho fajného neznám, takže třeba je taky špatný, já nevím. Čau ty chlapci. Stajska si přijetě. Čau. Čau. Ty. Čau. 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 Ty. Čau. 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 To nezvládně. Domácí bojovník David Růžový Panter, Poznaň! Samozřejmě mám v plánu se v budoucnu titul vrátit, ale teďka je na pořadu dne Game Changer, takže soustředím se plně na něj. A jak k tomu přistupuju, myslím, že mi ta poslední prohra ještě více nakopla, než bych jako vyhrál. Nakopla to ještě více, si myslím, než bych jako něco vyhrál, takže chci napravit to, co jsem pokazil a už nemůžu si to tady prohrát, takže jako navíc doma Ostravě. No tak já jsem na to připravený, vím, že to budou tři kola, takže musím asi zařadit nějaké větší tempo už jako začátku. No. Mám radši pětikové zápasy, to přiznám, ale jako tři koláků jsem mám za sebou taky spousta, takže já se na to zaměřil. Vím o tom, že to jsou tři kola, budu na tím od prvního kola, budu na tom jako myslet. Takže zařadím větší tempo startu asi. No tak ty peníze jsou samozřejmě obrovská motivace, jsou to peníze, na které si tady nikdo z nás musí jako nešáhnout, takže kdo řekne, že to prostě není velká motivace, tak že, ale o peníze samozřejmě jenom nejde, jde o tu sportovní prestiž, protože být první mezi těma tady zvířatama jsou tady jako fakt jako top borci, top 16 zápasníků z Evropy a celého světa, takže vyhrát to by byla obrovská sportovní prestiž, takže zápasím samozřejmě pro rodinu a jsem v pyramidě jako jediný Čech, tak zápasím taky hlavně za Českou republiku. Já vůbec nejví úplně to, jestli to skončím v prvním nebo to bude na body, pro mě je důležité vyhrát a toho si tak budu. Děkujeme moc,
Růžový panter David Kozma, jediný český zástupce, Team for Game Changer.